Takže čau bez lidi, vítáme vás u dalšího dílu. Vlastně dneska jsme tady s Robinsonem Dominikem Luxem. Čau Dominiku. Čau, čau. Prosím tě, na začátek bude lepší asi, aby se ty sám specifikoval, co děláš, protože já vím, že jsi vlastně MMA rozhodčí, dále trénuješ jako kondiční trenér MMA zápasníky, děláš trošku do crossfitu, ty děláš toho strašně moc, jestli bys nám to popsal a přiblížil? Je to tak určitě, momentálně vlastně se věnuju, jsem jako kondiční trenér, jsem trenér taky crossfitu a jsem trenér MMA, vlastně kde mám otevřený v Lana Gymu, kde preferuji jenom začátečníky. Zabírám se taky dětskou psychomotorikou, kde vlastně trénuju děti a zabývám se tím, když jsou třeba šikanovány ve škole nebo nějakým takovým způsobem, abych je motivoval do sportu a celkově jakoby ukázal jim bojový sporty. A potom samozřejmě, co se týče kondiční a silové přípravy. Dominiku, vlastně ty jsi byl v reality show na TV Nova. Přesně tak, bylo by, je to tak. Myslím, že jsem se tam viděl. Jak dlouho jsi tam byl, prosím tě? Hele, celkově jsem tam byl 35 dní. Schodil jsem nějakých 15 kilo, takže to byl takový detox docela. Takže bylo to docela náročný, no. Bylo to náročnější určitě, než vy jste viděli všichni v televizi. Já si to třeba sám nedokážu představit, ty jsi zvyklý na nějaký režim, vlastně pohybuješ se ve fitness, nějaký stravování, bílkoviny a tam ti to úplně utnuli. Co to pro tebe bylo, tyjo? Jako já jsem se na to, jelikož trošku se prostě nějakým způsobem zabývám tou psychologií, takže jsem se dokázal nastavit tak, že psychicky to prostě přijde a že se s tím dokážu nějakým způsobem smířit, což jakoby nastalo a furt to jakoby fungovalo tak, že prostě jsem psychicky se tak nezhroutil, jako to třeba působilo na nějakým způsobem ostatní. Samozřejmě jakoby ten hlad byl, ale všechno je to o té hlavě. No. Uh-huh. A co ti to dalo, tahle ta vlastně reality soutěž? Hele, dalo mi to strašně moc. To jsou prostě věci, které se skoro nedají ani popsat. Dalo mi to jakoby obrovský sebevědomí, něco s nějakým způsobem dokázat, jít za něčím dopředu, prostě nevzdávat se, tam si hrábnete úplně na obrovský dno a když si nemyslíte, že nemůžete, tak pořád stále můžete. A prostě když si za něčím jdete, já jsem si prostě potom po Robinsonově ostrově jsem si dal nějaký cíle, který jsem chtěl splnit do roka jsem je splnil úplně ve všem, co jsem chtěl, takže jsem byl to nesmírně rád a vlastně motivovalo mě to k tomu, to, co jsem chtěl do života. Mhm. Ale jak ti to změnilo tvůj život, ta Robinson? Jakože by mi to nějak výrazně změnilo život, úplně asi ne, ale samozřejmě jakoby je najednou něco jiného, když jste vidět, prostě ta sociální sítě, jdete, všude vás poznávají, všude vás oslovujou. Teďka prostě na vás každý mává, každý vás tahá, chce se s váma fotit. Jo, už to není takový život, jako, který byste si představil. Každý by chtěl najednou vždycky snít, aby byl známý a poznávat si a že prostě, když zvu vás lidi mají zájem, ale ono ve skutečnosti to úplně tak skvělý není, protože kamkoliv jdete, všichni vás vidějí, všichni na vás koukají, jo, a furt je to, že jste prostě v merku před všema lidma, že si musíte dát pozor na to, co říkáte, kde co děláte a cokoliv. Je to takový trošku hluboko zasáhli jako do toho soukromí, no. A ty jsi od malička jakoby sportovec, přiblížil bys nám to? Určitě, já jsem vlastně jako malý, už jsem od začátku se věnoval nějaký sportu, vlastně dělal jsem závodně atletiku, kde jsem byl vlastně mistr České republiky ve skoku do vejšky a vicemistr ve skoku do dálky. Potom jsem se vlastně nějakým způsobem začal věnovat od 15 tajskému boxu, kde jsem potom zápasil. A pak jsem vlastně přecházel na MMA, brazilský jiu-jitsu, a pak jsem vlastně začal i do silových sportů. A pak jsem se vlastně dával na poslední jakoby na crossfit. No. Mm-hmm. Jak dlouho děláš MMA? MMA dělám přesně 11 let, nebo respektive co se týče tajského boxu a MMA, spojen jakoby nějak s tím vlastně bojovým, na té bojové scéně jsem 11 let. A do toho vlastně jsem si ještě teďka dodělal plno certifikátů, co se týče jako rozhodčího, protože rozhodčí v MMA je úplně něco jiného, než být rozhodčí ve fotbale a musíte být zodpovědný, musíte vědět kroky dopředu, musíte znát, co je brazilský jiu-jitsu, co je thai-box, jaká je komplexnost a tak dále. Takže jako je to hodně náročný sport a hrozně se mi líbí, jak je všestranný. Ty působíš jako trenér a jak jsi zmínil jako rozhodčí, chtěl bys se někdy jako postavit dovnitř přímo a prostě mít s někým zápas? Už jsem to takhle stáhal, ale bohužel momentálně v této době si to asi jako nemůžu dovolit, protože těch klientů a těch lidí kolem mě a těch gymů, kde už mám otevřený nějaký věci a rozjetý nějaký svůj biznis, je toho prostě strašně moc a nemůžu dát do té své přípravy to, co bych chtěl, takže vím, že bych se na to nedokázal tak pořádně připravit, jako jsem dokázal třeba kdysi, než jako určitě teď. Radši předávám to, co jsem se naučil, to, co vlastně studuju a to, co teďka dělám, předávám dalším klientům a pomáhám těm klientům dostat se dopředu, než že bych se připravoval úplně sám.
jak jsi zmínil, vlastně jsi dost časově zaneprázněný. Máš čas na svůj trénink vůbec? No, to je právě masakr, protože vždycky já si udělám ten čas na svůj trénink, prostě musí tam být, že i kvůli tomu prostě třeba neberu nějaký klienty, protože prostě potřebuji mít ten svůj čas. A pokud já mám nastavený nějaký tréninkový plán, nebo respektive co si dělám většinou sám, tak prostě každý ten den si prostě musím zatrénovat, protože se potřebuji nějakým způsobem vybít. Ať je to, že sednu někomu na lapy, nebo že si dám nějakou silovku, nebo že si zajdu crossfit, takže každý den mám prostě trénink. Ale ono rozhodno navazovat s těma klientama je to těžký, protože nemám takový čas se protáhnout, nemám tolik času jakoby pak jít domů spát, prostě víc to tělo trpí samozřejmě. Mm-hmm. Ty jsi zmínil i, že jsi vlastně zhubnul nějakých 15 kilo. Jaký to pro tebe je v tom tréninku? Protože předtím jsi byl na nějakých váhách, na nějakých prostě výkonech a teď najednou prostě ty výkony nejsou. Je to tak, no, je to hrozně těžký, jako co se týče potom člověk, když z toho vypadnete, jste o 15 kilo lehčí, víte, co jste zvedali, víte, kde jste psychicky byli a teď najednou vlastně jste úplně jinde, začínáte jak kdyby od znova. A to je největší, jakoby to, co mě na tom hrozně baví, je vždycky začínat od znova. Ať jsem se něco zranil, ať jsem se něco zlomil, tak mě vždycky brutálně baví začínat od znova, protože vím, kde jsem byl a chci být ještě vejš. To znamená, že mám větší motivaci víc toho dokázat. Jo, takže prostě já mám takový to srdce, že prostě chci vždycky ty věci kousnout a chci prostě zase být o něco lepší, než jsem byl předtím tam, kde jsem skončil. Takže to je i ta tvoje jakoby hlavní motivace. Přesně tak, přesně tak. Takže vlastně já psychicky pracuji furt sám se sebou, překonávám sám sebe, abych mohl vlastně pomáhat klientům, pomáhat dětem a pomáhat i lidem, kteří to vlastně potřebují. A díky tomu, když motivuju sám sebe, překonám sám sebe, tak můžu potom pomáhat ostatním. Mm-hmm. My vlastně si dneska i zatrénujeme. Co jsi připravil, Lana? Přesně tak. Co jsou tvoje oblíbené disciplíny, si myslím, že ti to bude vadit, takže určitě si dáme nějaký front squaty, dáme si nějaký power cleany a potom si dáme nějaký deadlifty, nějaký takovýhle tři, pojedeme to do síly a vyzkoušíme si, potřebuji, kdo mě hecne, protože vím, že zvedáš už teďka váhy, takže to bude zajímavý a proto mě to bude bavit, takže si dáme spolu teďka takový trénink. Super, hele, tvůj oblíbený cvik nějaký? A co se týče jakoby silovky nebo spírání nebo crossfitu, určitě jakoby můj nejoblíbenější cvik je právě squat clean nebo power clean, respektive tyhle ty asi dvě části jsou takové jako moje nejoblíbenější. A začaly mě poslední dobou bavit dřepy, což jako protože samozřejmě je to jeden z největších svalů vlastně v těle, byť největší, tak prostě baví mě to nějakým způsobem posilovat, protože pak vidíte ten výkon, že se najednou zvedá. A samozřejmě ještě promiň, vlastně nejlepší, co mě nejvíc baví, jsou deadlifty. Deadlifty. A tvoje výkony? Třeba i na ten deadlift, bench press, si jezdíš dřepy? Kdysi vlastně, než jsem teďka vlastně mě mohli vidět i ve válkách vlastně s Filipem Greznárem, kde jsme si dávali trénink, tak jsem zatáhl vlastně na mrtvolu 260 kg, při váze 88 kg, což nebylo zas tak špatný. A na benchi jsem dal nějakých 150 a power clean front squat a takovýhle věci se pohybují od 120 až ke 140 kg. Jak když ty jsi zmínil ty války, k tomu bychom se mohli zastavit, protože tam ti to uteklo fakt jenom o kousek. Je to tak, prostě bylo to hodně na těsno a prostě nejvíc, co mě tam prostě dostalo, jsou ty dřepy. Prostě Filip je vydřený, co se týče na dřepy, je to jeho disciplína a mě to prostě zatavilo. Nikdy jsem tak ty nohy neměl silný, ten poslední týden jsem dával všechno do dřepů, protože 120 kg, 10 sérií za sebou, co nejrychlejc, bylo pro mě docela hodně. A viděl jsem, že mu nejde guma, že tam ho můžu kousnout a kdyby tam nebyl Pavel Beran, tak si myslím, že ho mám. Super, tak jo, tak si jdem zacvičit. Super. A jdeme na to. Se pokecám ještě. Přesně tak.
Tak jo, máme teďka za sebou právě front squaty a power cleany. To jsou jedny z nejzákladnějších cviků, co se týče vzpírání nebo i do toho crossfitu. Takže zvedali jsme tam docela slušný váhy, myslím, že jsme se zastavili na front squatech na nějakých 130 kg. Tady Vašek dokázal zvednout na power clean 120, já jsem zůstal na 110, protože mám trošku horší techniku, ale právě o toho jsme tady, aby jsme ten trénink zkusili, pomáhali si, aby zkoušeli další nové věci. Takže tyhle ty cviky jsou jedny fakt z těch nejlepších cviků, co se týče prostě do nějakého silového tréninku nebo celkové výbušnosti a nějaký ty síly. Takže ještě teďka jedeme poslední a to jsou deadlifty, ten jeden z nejzákladnějších vůbec silových cviků. A uvidíme, kam se pohneme tady na těch váhách. Chceme 200 úplně, viď? Jdeme na to. Máme po tréninku, vlastně jeli jsme takový silovější trénink. Nacházíme se vlastně ještě ve Fitness Klánovice, který je kompletně vybavený od Roach. Přesně je tak. To prostě nejkvalitnější značka na trhu. Světě. Asi, dá se říct daleko. Jestli znáte CrossFit Games a teď už i vlastně World Strongest Man. Přesně tak. To vybavení tam je prostě a cvičí s ním ty nejlepší borci. Dominiku, jak bys to zhodnotil dneska ten trénink? Bylo to masakr, bylo to opravdu docela náročný a nejlepší, když takhle právě cvičíte ve více nebo můžete se motivovat, protože se dokopete k daleko větším výsledkům, než když jdete cvičit sami. To vlastně můžete i vidět teďka v tomhle svém videu, kde každý z nás vážíme nějakých 80-83 a dokážeme se dokopat k takovýmhle výsledkům a o tom tady to šlo. Přesně tak. Dominiku, vlastně ještě jsme se vůbec neptali na nějaký doplňky výživy, co používáš. Dával si před tréninkem nějaký nakopávač, přiblížil bys nám to trošku? Určitě, jakoby já prostě, jelikož mám hodně klientů nebo furt jsem nějakým chodu, tak se musím něčím udržovat, protože normálně bych vůbec nefungoval a nedokázal nic nazvedat, protože těch klientů je třeba přes den dost, takže určitě používám nějaký nakopávače v průběhu jakoby cvičení, piju nějaký glutamin s BCAčkama, kterým to furt nějakým způsobem doplňuju. A vždycky před tréninkem dám nějaký pre-workout nebo něco takového, čím prostě se jakoby nakopnu a dám si pořádný kafe. Já piju taky kafárov před tréninkem, to je základ. Dominiku, co je tvůj cíl takový krátkodobý teď? Nebo kam to směruješ, jestli se chceš připravit na nějaký závody, víc MMA, trénování, zápasení? Tak můj směr je úplně jednoduchý. Já prostě chci být jako jeden z nejlepších trenérů tady u nás v České republice a být zaměřený, jakoby, co se týče, abych dokázal pomoct všem. A byl takový speciální trenér vlastně jakýmkoliv sestavit někomu tréninky, takže jakoby pro mě cíle největší jsou takovýhle, ale samozřejmě do toho chci pořád nějakým způsobem závodit, momentálně závodit teďka asi, co se mi nejblíž nabízí, jsou prostě crossfitový závody, protože to je průběh toho, co můžu furt trénovat a furt jakoby pravidelně trénovat jakoby v gymu mezi klientama, už se nemůžu tolik připravit na zápasy, takže pro mě teďka momentálně je tohle a určitě postupem času bych si chtěl zkusit nějaký deadlift challenge nebo něco takovýhle. A z dlouhodobých cílů nějaký sen, za kterým si jdeš? Nebo co tě motivuje, žene dopředu? Motivuje, co mě žene dopředu? Žene mě dopředu to, že vždycky dokážu někomu pomoct a když vidím, že ten člověk prostě roste, tak já ve finále rostu s ním, protože to je na tom to nejlepší, jakoby, co já můžu někomu předat a je vidět, že to k něčemu je to užitečný a ten člověk jde dopředu. A s tím já v finále rostu. Ale momentálně třeba jako takový nesplněný sen je, že bych chtěl zkusit nějakou část života, zkusit jakoby někde v cizině něco si rozjet vlastního a rozjet nějaký takovýhle ty kempy a něco jakoby skrz tohohle si to vyzkoušet nějak ještě jinde než tady v České republice. Ty máš vlastně zkušenost ze zahraničí, kterou si mi říkal, vlastně kde jsi byl v crossfitovém gymu. Pro porovnání tady u nás s Českem. Je to masakr prostě, jakoby, co se týče ta světová špička, když se tam sjedou prostě ze celého světa, ať je to z Austrálie, z Ameriky a cvičíte tam po dobu těchhle z těch nejlepších, jakoby, podle mě crossfiterů nebo silových lidí, tak je to prostě masakr a dokopete se úplně k jiným výsledkům. Samozřejmě je to úplně jiný, když cvičíte někde v podnebí, kde máte 80% vlhkost, je tam 40 stupňů a přijedete z Evropy, kde je zima, tak to je docela masakr a prostě jako to klima vám dává docela to pořádně sežrat, takže to je jako masakr.
ale prostě baví mě být strašně multifunkční, propojovat přesně ty sporty, jako je crossfit, MMA, jo, vzpírání a různá tenhle ta kondiční části a právě jakoby propojovat tyhle ty sporty dohromady a ukázat vlastně, že se z toho dá sestavit úplně brutálně super trénink. Hlavně je to komplexní a pro to tělo asi nejlepší, pro zdravý tělo. Přesně tak, takový ten komplexní sportovec, jakoby propojovat prostě gymnastiku se silovou částí, aby to tělo prostě bylo nějakým způsobem funkční, mohli jste si jít zaběhat, mohli jste si zaposilovat a mohli jste fungovat i doma, co se týče po jiných stránkách a prostě a být jakoby aktivní. Hele, vlastně strava jde ruku v ruce s tím cvičením, jak jsi na tom třeba ty se stravováním? To je právě ono, jakoby určitě strava je nejzákladnější věc, to vám řekne kde jaký trenér a prostě je to základ, ale já prostě mám už to na sebe nějakým způsobem zvyklý, doplňuji pravidelně jakoby sacharidy, tuky a bílkoviny a prostě to mám už tak nějak v průběhu dne, ale že bych to nějak extra hrotil, to se fakt jako říct nedá, nejsem vyloženě nějaký, že bych si držel diety nebo stravy, občas přiberu nějaký krabičky, třeba paleo vyloženě, to je, teď mám jedny krabičky, jmenuje se to paleo strava, je to fakt super, já to teda doplňuji nějakým způsobem ještě sacharidama, že si k tomu přidám rejži, ale protože to je kvůli tomu, že nestíhám třeba pravidelně mezi klientama pořádně si udělat tolik toho jídla, tak vlastně ty krabičky mi v tomhle tom docela pomáhají, jakože abych pravidelně nějak jakoby jet třeba 5x denně, abych to udržel, ale bez proteinu bych to určitě nezvládl. Kdyby vlastně tady byl někdo, koho vlastně ty zajímáš a chtěl tě kontaktovat, ať už na trénink MMA, kondiční trénink, crossfit, kde tě má kontaktovat? Určitě je to úplně jednoduchý, najdete si na Instagramové stránky, napište tam Dominik Lux nebo na Facebookové stránky, na kterých vlastně momentálně jsem nejaktivnější a nějakým způsobem tam i vlastně funguje můj biznis, takže tam mě stačí kontaktovat, napsat mi zprávu a nebo se podívat na stránky Fitness Klánovice, kde mě najdete jako trenéra, nebo případně Lana Gym, kde vlastně vedu tréninky MMA přímo pro začátečníky, takže určitě na těchhle z těch stránkách, ale určitě kontaktovat nejvíc na sociálních sítích Dominik Lux, Instagram, Facebook, prostě jedna 20. století a to frčí momentálně nic. Dominiku, my ti děkujeme vlastně za trénink i to vlastně, že jsi nám domluvil trénink s Carlosem Vémolou, který jste viděli ve třetím díle a za to jsme ti hodně vděční. Přejem ti, ať se ti daří v životě. Díky za trénink. Já děkuju moc. Pojďte se podívat ještě na takový jeden bonus. Přesně tak. Takže ahoj, ještě jednou zdravím kulturistiku.com a momentálně bych vám chtěl představit Artura. Je to člověk, který má dětskou mozkovou obrnu a je to jeden z lidí, který motivuje nejenom mě, ale motivuje všechny okolo a ukazuje vám to, že i když máte takovýhle druh postižení, tak dokážete makat. A ty bys nám k tomu něco mohl říct víc? Já určitě, mě to cvičení s tebou určitě strašně posunulo. Nabral jsem vlastně svalovou hmotu, nabral jsem sebevědomí v určitém smyslu a otevřelo mi to cestu a začal jsem se posouvat jako komplexně někam dál, takže nebejt tebe, tak možná bych byl někde jinde. A díky tobě pořád mám tu naději, že můžu jednou odhodit ten vozejk a odejít domů pěšky. Toho si moc vážím, ale ještě bych vám chtěl připomenout to, že než vůbec začal se mnou tenhle človíček trénovat, tak vlastně už to byl člověk, který dokázal takhle sám při tomhle tom postižení vjet do Anglie, kde vlastně studoval vysokou školu, teď momentálně studuje v Praze a bydlí vlastně sám, takže jakoby při tomhle klobouk dolů a klobouk všem lidem, který dokážete pomáhat takovým lidem, jako je Artur. Motivace není nikdy dost.